Ahoj, vítám vás u svého dalšího informačního videa, ve kterém si chci s váma probrat, prodiskutovat, no prodiskutovat úplně ne, chci vám prostě oznámit pár novinek na mém YouTube kanále a mém okolí. Takže tohle by mělo být z té video na mém YouTube kanálu, kvůli tomu to natáčím, původně jsem to chtěl natočit až v pátek, kvůli dalšímu oznámení, ale nakonec to točím už teďka, kvůli tomu, že to bude z té video, tak jsem si říkal, že na to takhle hezky upozorním, Uh, strašně vám za to děkuju, jenom díky vám jsem natočil 100 videí, jenom díky tomu, že jste mi dali odběr, že jste mi dali šanci. Strašně si to vážím, doufám, že vás to baví ty moje videa. Mě baví natáčet jak pro vás, tak jenom sám pro sebe, nevím proč, prostě mi to chytlo strašně to točení a dá se říct, že už jinak ani nehrajou. Prostě když, když hrajou, tak většinou se zapnutým frapsem a mikrofonem. Takže chci vám poděkovat za těch 100 videí, které jste mě dovolili, dá se říct, vytvořit. A další věc je, že ve čtvrtek vyjde poslední díl Diabla. Zabijeme Diabla na normál za Vizarda. A v pátek normálně vyjde Battlefield, ve čtvrtek Fallout. A po vydání Battlefieldu si beru týdenní pauzu. Pauzu si beru proto, že toho na mě bylo hodně. Každý den di vydání Diabla skoro. Když nepočítám teďka ty poslední dva víkendy, kdy jsem byl na mistrovství. Uh, takže hodně toho bylo, takže si beru ten týden pauzu. V té pauze bych chtěl doladit jak livestream, tak potom budu mít snad intro od kamaráda bude dlouhý intro, ale pokud vyjde všechno co má, tak by to mělo být krásný intro, který se vám snad bude líbit sice bude dlouhý, ale já myslím, že to nebude vadit nové pozadí a jak jsem říkal ten livestream, takže tyhle tři věci bych chtěl hodně tak dodělat, dá se říct za ten týden volná doufám, že to všechno se zvládne a další věc je teda, že jsem dodělal Alana Vejka včera Dotočil jsem vlastně ten příběhový příběh, příběh kampaň, ano, takže kampaň. A v posledním dílu, pokud jste neviděli, tak jsem řekl, že pokud byste chtěli, abych natočil Alana Vejka jakožto první díl, tak by pod tím videem mělo být minimálně 50 lajků. Takže pokud chcete, abych natočil Alana Vejka, dejte like pod tomto video a pokud se jich tam sedí 50, tak se rozhodnu natočit i toho Alana Vejka. Mě Alan Vejk baví, takže proč bych si to neměl zahrát ještě jednou a s nějakým doufám, že plnohodnotným komentářem. To byla další věc a poslední věc, poslední věc vlastně už ani dá se říct není, řekl jsem tady ty podstatné věci, takže pauza, Alan Wake a poděkování za těch 100, videí. Takže já myslím, že to tak všechno, vlezli jsme se celkem v pohodě do času, se na to dáme teďka po 3 minuty tady to moje rozloučení, takže já myslím, že to všechno, doufám, že vás teda moje videa baví, pokud ano, tak sledujte dál, doporučte přátelům, a pokud máte na mě nějaké otázky, tak klidně napište pod tenhle, uh, pod tady tohle video, pod informační video, to jsou nejlepší dotazy podle mě, takže klidně napište cokoliv, co máte na srdci, třeba vám to povím, třeba řeknu, že ne, ale napište, co máte fakt na srdci, na jazyku, na, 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 v tuhle chvíli spíš na prstech, než na jazyku, takže tak a já se s váma pro tuhle chvíli loučím, dneska vyjde teda ještě do Diablo a a později ve čtvrtek Fallout a v pátek Battlefield a potom se teda na ten týden rozloučíme. Tak se tím mějte a uvidíme se u Diabla. Čau.